Takže čaute lidi, je to první díl podcastu. On vymyslel název, takže on ho řekne. A jmenuje se to Harry Potter a Mudlovské keci. Hlavní série bude probírání knížek od 1 do 7. To nám potrvá hodně dlouho a možná to s nima budeme časově prožívat, že začneme 1, ta nám potrvá rok a 7 dílů nám potrvá 7 let. Takže budeme cestovat s nima, kolik je? 11. No. Takže schválně dejte odběr, ať se za 7 let dovíte, jestli jsme to dokončili v mých 18 letech. A v mých 20. Tak jo, takže abych to uvedl. Jo. Abych to uvedl, my máme hromadu Harry Potterů. Pro posluchatele, tak to nebudete vidět, ale popíšeme to. V slovenštině máme sérii, na Vánoce jsme dostali asi před 3 lety všech 7 knížek. Má to takhle hezký animace, pěkný ilustrace, trošku jako anime. Ne jako anime, ale prostě má velký oči Harry a lítá tady zrovna na svém Nimbusu 2000 na Fanfrpálu. A následovně tak anglicky tady máme té ségry krásnou holo knížku, to máme 1, 2 a 3, protože 4, 5, 6, 7 ještě nevyšly. A to máme, to je takový, že jsou to stránky a normálně anglický, ale jsou tady takovýhle 3D papírový obrázky na hraní. Jo, tady je třeba, to nevím, co je. Tady, tak to, když mu Hagrid doručí list, tak vám ukážu. Tady si ho můžete krásně otevřít a v tom je to všechno napsané. Je to mega hustý, ale taky to stálo asi 1000. Takže. Tady jsme udělali cihly, jak jsme slibovali. Děkujeme moc za to, že si Vapko všiml našeho videa, teda na mém hlavním kanále, ale jakože k našemu podcastu. Napsal, že počkám si pár měsíců, už se těším. Vapko, nevěděl jsem, že jsi Harry Potter fanoušek. Ale jestli si, rozhodně to tady poslouchej a sleduj. A děkujeme i těm ostatním komentátorům. Samozřejmě. Teďka si nepamatuju ty jména a děkujeme taky každým odběratelům, ale i každým sledujícím, i každým, co nám dají like. Ale dejte prosím i odběr. Jdeme na to. Chlapec, který zůstal naživu. Pan a paní Dursleyovi z domu číslo 4 v Zobí ulici vždycky hrdě prohlašovali, že jsou naprosto normální. Ano, děkujeme za optání. Nebyli, ale... Můžu ještě k tomu? Mě zajímá, proč je to číslo 4 a ne 7, když je magická 7. Protože... ale to je dobrá teorie. Dursleyovi jsou tak málo magický, že to nemůže být ani blízko 7. Proto. Přesně. Ty se ptal, tak je odpovídám. Okay. Pan Dursley byl ředitelem firmy jménem Grunnings, která vyráběla vrtačky. Byl to vysoký tělnatý chlapík, který neměl málem žádný krk, za to měl velice dlouhý knír. Paní Dursleyová byla hubená blondýna a krk měla skoro 2krát delší než jiní lidé. Všiml sis, že skoro každá Harry Potter postava, můžeme to zjistit, jo? Že skoro každá Harry Potter postava, která je záporná, tak je ošklivá. Tlustý pan Dursley, hodně hubená s dlouhým krkem, blondýna s konskou tváří a jejich synáček Dudley, který si ukrkne při každém prdu. Voldemort. Nějak tak. Chtěli jsme zjistit, jestli je Grunnings fakt nějaká firma. Máme tady vyhledávačku naší ségru, ale ne, je to jenom fiktivní. Dámy a pánové, na chvilku mě omluvte kvůli tomu, že mám od 18:15 do 19:15 online kroužek, takže já se z něho pokusím dostat a zatím vám to tady přebere Marek. Ten kluk byl další důvod, proč o Potterovi ani trochu nestáli. Nepřáli si, aby se jejich Dursley s takovýmhle dítětem stýkal. Když se onoho pošmurného šedivého úterý pan Dursley si brůmal sám pro sebe, jak si do práce vybíral svou nejošklivější kravatu. Paní Dursleyová něco spokojeně žvatlala a potýkala se přitom s vřískajícím Dudleym, aby ho dostala na dětskou židličku.
Ani jeden, ani druhý si nevšiml velkého puštíka, který proletěl kolem okna. Takže se ho musel všimnout Dudley. Pan Dursley uchopil svou aktovku, líbnul paní Dursleyovou na tvář. Co je to za slovo? Líbnul. Máme to ale nezvedu, usmíval se blažně pan Dursley, když vycházel z domu. Nasedl do auta a vycouval z příjezdové cesty k domu číslo 4. Na rohu ulice postřehl první známku čehosi podivného. Kočku, která si prohlížela plán města. On teda vyjde z toho domu a má před sebou skvělou objednávku, když bude nějaká firma, tak si objednávají desítky až třeba 100 něco vrtaček a průměrná vrtačka stojí 1500–2000, takže si vydělá hodně peněz, víc jak 100 000, samozřejmě musí ještě platit všechny ty věci a jede. A hned se začne všímat už na konci jeho ulice kočku, která si čte podle něj. Podle něj si čte nápis Zový ulice. Ale má před sebou skvělou objednávku a on myslí na kočku, která si čte Zový ulice. Dursley je velice normální. Ano, děkujeme pěkně. Si jde do práce a je tam dopravní špička, je tam obrovská zácpa a Mně napadá, proč jí neobjede. Protože to nejde. Je to tam ucpané. Ale jinou ulicí, jakože proč neprojede? My nevíme, jaký to tam bylo, ale řekl bych, že on se hodně těší na ty penízky. Takže bych řekl, že kdyby tam ta možnost byla, tak i jeho selský rozum, jako selský, jako salátko, jako prase, prasečí rozum by si uvědomil, že to můžu obět. Hlavně, když tam chodí roky určitě jako do té práce, protože už je dospělý, starší člověk, já nevím, 40 něco let. Ale jak je tam zácpa, tak stojí v autě a já tak bych si pustil rádio, písničky, něco takového a chilloval bych předtím, než vejdu do toho zmatku. Jo, jasně, on je boss a může ten zmatek dělat, to je pravda, ale on je větší než já, tlustší než já, zjevně blbější než já, bohatější než já a ať už to byla jakákoliv situace, tak si začal všímat lidí, kteří měli na sobě pláště. Místo toho, aby chilloval. Jo. No, chápu, že když se nudil a třeba neměl rádio, víš, jsou s rodinou chudí. A začne odsuzovat, potom řeknou, asi to nějaká nová móda a no, co si na sebe teď dají ty mladí. Prakticky nová móda to může být, ale že jo, když by se dělala nějaká móda nová, tak jako ono to vůbec nemusí být módní, tak jako ať si to třeba dovadá. Já ti teď řeknu jednu, když byly letní prázdniny, když bylo teplo, tak jsme jezdili na wakeboardu a tam byl jeden, ne nějaký člověk náhodný, tam byl trenér, nevím jestli trenér, ale prostě takový ten, to je vlak vlastně, něco jako na lyžích, akorát na lyžích ti ten vlak jenom vytáhne, tam s tím vlakem jezdíš, když se pustíš, tak padáš dolů. No, a tam byl prostě jeden, který jako ti pomáhal naskočit a někdy tam asi trénoval, určitě prostě tam pracoval. On měl stáhlý kalhoty a roztrhaný, jako ne stáhlý kalhoty, ale prostě stáhlý hodně, a roztrhaný spodňáry, jakože strašně, že tam víc bylo vzduchu než látky. Jak síťkovaný v podstatě, ale bylo to jako, že původně to byly normální to. Tomu se říká svegování a je to nějaká, není to nová móda, ale říká se tomu nějak a prej je to nějaký druh mód, já nevím co. Takže, pane Dursley, pojď sem a za 5 dní se zblázníš a to, že někde je nějaký člověk s pláštěm, ti úplně bude jedno. I když Dursley už by teďka nemusel žít. Ten herec umřel už asi před 12 lety. V Harry Potter 9, neboli, ne, není to Harry Potter 9, sorry, to je urážka pro Harry Potter sérii. Harry Potter a prokleté dítě, tak tam zemřela Petunie. Jako nezemřela, ale jakože už nežila. Ale o Vernonovi tam není možná žádná zmínka, jestli vůbec nějaká. Není, podle mě ne. No. A
Takže asi tak za 2 týdny, tak Marek bude u nás spát zpátku na neděli. A v pátek večer natočíme 1 epizodu, přes sobotu natočíme 3 epizody a přes neděli taky 3 epizody. Nebo 2 spíš. 2 spíš přes neděli. 3, strávíme tady, já nevím, 5 hodin. Bude nám z toho pípat. A pak, tak si koukneme nějakou pohádku a budeme spinkat. Zbývá nám 12 stránek. Pak teda potká kouzelníka, který je v zeleném plášti a je starší. To mě napadá. Prakticky v tom filmu, tak mají všichni černý pláště. A tady najednou má zelený. No, tak starší. Třeba ve 4, tak je nějaký pracovník z ministerstva pro starší. Hádá se s nějakým jiným kouzelníkem. A samozřejmě tam jde o to, že teda chtějí být v mudlovském oblečení. Ale on si vzal nějaký kalhoty, to nevím, a potom si vzal noční košili ženskou. Jako ne na spaní, ale prostě oni šli na zápas mistrovství světa, kde bude 100 000 lidí. On si tam vezme košili. A víš proč? Protože má rád, jak mu kolem franty pěkně fouká. Takže kouzelníci můžou být zvláštní, takže a černý hábity se hodně nosí, ale to proto, že se hromada Harryho Pottera odehrává buď na hřbitově, mezi smrtiedy, anebo v Bradavicích. Ale on ho začne odsuzovat nějakého postaršího člověka z Dursleyho pohledu, bych to řekl takhle, že Dursley, tak já, kdybych byl Dursley, jako i mozkově, tak bych si řekl, on je starý, je mu straší ve věži, je to blázen, měl být do blázince a pak by si vůbec neměl dávat otázku, proč má na sobě zelený plášť. Takže se dostane do práce, seřve všechny na telefonu, seřve všechny to. A ještě sedí špatně. Jo, sedne si od okna, aby se nějak nerozptyloval, protože by se mu fakt nedalo soustředit na práci. To je ADHD. Když má sedět, aby mu do počítače svítilo. Nemá, ale to zdraví. No. Jo. Je divný, že tady teď řešíme Dursleyho a zdravý život. To vůbec nesedí do sebe. To je jako 2 odlišný pucle, který nemůžeme spojit. Ne, to je jako pucle a okno. Není to, já nevím, prostě venku jsem viděl okno, tak prostě to jsou nějaký dvě úplně jiný věci. Kdyby to byly 2 jiný pucle, tak to je jako ty a já. Máme hromadu jiných těch, ale oba 2 jsme pucle, protože jsme jako podobní. Hele, dal si tady skvělou teorii o paclích. Seřval všechny a sedl si špatně k oknu, což jako je zdravý, ale to je jedno. A šel si koupit něco k snědku. Já si nepamatuju, co si koupil. Vím, že šel do pekárny, to se nebudu vymýšlet, že bych nevěděl vůbec. Vím, že šel do pekárny, už si nepamatuju, jestli to byla koblia, donut nebo něco takového. Pojďme to zkusit trpět co nejvíc. Fialkový dort. To je naše dvojice. No, pojďme si tipnout, jako víš, třeba jako je kobliha s jahodama, to je moc zdravý na Vermana Dursleyho. A jako kobliha s nutellou. Tak pojďme já myslím, že si dá, oni tomu říkají koblížek, ale koblížek je vlastně i donut, jako někdy tomu tak říkají. Já myslím, že by to mohlo být nějaký takový to, ten pocukrovaný chleba, nebo něco takového to bylo. Nevím, ale myslím, že je to takový ten, je to donut, který je plněnej něčím, plněnej... Ne, já bych řekl nějakou marmeládou třeba. Jo, merunkovou marmeládou myslím. Merunkovou marmeládou a je to... A je na tom čokoláda. Tak schválně, jo? Tak jsme si udělali společný tip. Na lidi... jdeme zase zpátky ke knížce konečně. Na lidi v dlouhých pláštích si vůbec nevzpomněl až do chvíle, kdy jich venku před
pekařským uviděl celý houf. Jak procházel kolem, rozlobeně si je měřil. Nevěděl proč, ale při pohledu na ně se cítil nesvůj. Protože vedle těch kouzelníků si asi připadáš nenormální. Spoiler. Je nenormální. Když pak kolem nich procházel zpátky, v ruce sáček s velkou koblihou. Oni tam píšou jenom velkou koblihou, tak já nevím. Tady ve slovenštině píšou s velikou šiškou. Velkou šiškou? A v čem? Ve slovenštině. No ale jako v čem je ta šiška? Ve slovenštině. Počkej. V papírovém ubrousku? Precušku. To je ta šička. Papírový sáček. S velkou šiškou v papírovém sáčku. A tady je papírovej s šiškou. Takže... Šiška je lesní plod, což znamená, že ve slovenštině je Vernon Darsley zdravější než v češtině. A ve slovenštině je taky ekologický. Říká se... Ve slovenštině je hlavně veverka. Říká se, že totiž papírový ty vesy tak jsou strašně jako... Tak jako oproti... Zkus hádat proč. Protože já nevím, ale možná. Protože plast je vyrobený z ropy a papír je vyrobený ze dřeva. A dřevo se pálí normálně? Ano. Jako jo, já souhlasím s tím, že je to ekologičtější, ale v tom případě mě to nesedí dohromady, protože... Je ekologičtější a zdravější ve slovenštině. Ta slovenská šiška, tak to je... Nejsou to šišky s mákem, ale ani to není šiška z lesa, to byl jako jenom vtip, že je to šiška to. Šiška, tak to je nějaký koblížek nebo něco také. Neříká se koblížok, nebo... No, donut je normálně, ale neříká se koblížok, ale šiška. Co se stane dál? Takže já jsem si to teďka četl. Stane se tam to, že on vlastně narazí, jak jde z té pekárny, tak narazí vlastně do nějakého pána, omluví se mu a pak zjistí, že má... Jo, a ten byl jako, že to nebyl mladý, nebo... To byl stařík, no. Jo, a takže třeba jako 70-80 let. Je to kouzelník a nějaký youtuber, jenom z nějakého blbýho, jak ve filmech jsou někdy ty noviny, víte, třeba takový ty střihy, jak jsou tam noviny, denní věštec nebo tak v tom je, že tonight the world's oldest wizard, dneska nejstarší čaroděj na světě, zemřel ve věku 770 let. Nicolas Flamel je až druhý nejstarší kouzelník a v jedničce zemře. Podle filmu je to teda jakože Nicolas Flamel. Takže tomu staříkovi mohlo být teoreticky klidně 150. Takže on pak vlastně přišel do práce, seřval sekretářku a klasika. Ještě předtím, tak tam byla nějaká banička, která si vlastně povídala. Slyšeli jste to? Jo, Potter, nebo něco takového. Takže on přišel... A jejich syn Harry, že? Jo, jejich syn Harry, Potter, no. A on teda přišel, seřval tu sekretářku a chtěl vytočit Petruny, ale pak si to rozmyslel. Vytočit? Nějak, jako je to pravda. Ne, ale... Vytočit Petruny. Je to vlastně... Petruny. Je to vlastně v obojích dvou příkladech. Je to pravda, protože kdyby to vytočil to číslo, tak by vytočil Petruny, že se jí na to ptá. Pravda. No, ale pak si řekl, že ani jistě neví, jestli se jmenuje Harry. A kdyby to, tak si je jistý, že po světě je hodně Harry Potterů. No, a pak tak on vlastně přijde... Ne, Potterů. Jo, on si říkal, Potter není nějak jako nečastý jméno. A Harry, jak se vlastně jmenuje můj synovec? Mně je to úplně jedno, je mu 1 rok, ale to mám ještě dost času. A mě to ani nezajímá. No právě, takže. No a on pak jede domů a vidí tam mourovatou kočku
na tom stejném místě, no, tu samou. Tak moje teorie je, a je to úplně normální. Za prvé kočky jsou jakože, samozřejmě tak nějaký kočky si dokážou lehnout a tam být dlouho, ale to znamená, že spějí, kolik spějí denně, 15 hodin, něco takového, možná i díl prostě, ale to, že tam prostě sedí, tak za prvý může to být nějaká hodně vytrvalá kočka, která prostě za prvé je stará a nechce se hýbat, za druhé prostě tam sedí a za třetí tak prostě tam jako mohlo tam být třeba nějak teplíčko, nebo prostě tam bylo příjemný výhled. Zároveň ta kočka tak mohla si tam jako odejít a zase se tam vrátit, třeba tam jako bylo pohodlné místo. Ale on se nad tím zamýšlel, no, já nevím. Protože on promýšlí úplně všechno. No, takže jdeme dál. Řekne kšc, ona se ani nepohne, což je jako i u normálních koček normální, prostě nějaký jsou tvrdohlaví, nějaký se bojej, nějaký jsou nějaký. Kdyby to byl pes, tak už je celý oslintaný a bude tak dvakrát víc naštvaný. No, kdyby to byl pes, kdyby to byl volně pobíhající pes, tak se ani nenaštve, protože mu spíš jde o to, aby přežil. Takže jde do domu a dozví se od Petunie, co všechno zmeškal, že se Dudley naučil nový slovo. Zkus hádat, co? Ne? Ne, nechci. Naučil se nechci. Potom tak kouká na zprávy a vidí tam nějaký drby o padajících hvězdách a sovách a všechno a že se chovali nějak divně. To, kdyby, jak podle tebe, seděl zdravě k okně, tak by to všechno viděl. Což by mu v ničem nepomohlo, ale aspoň by měl o čem přemýšlet. On si vzpomene na to Harryho, na ten rozhovor těch divných lidí a tak se zeptá, jak se jmenuje těch jejich syn Hagrid, nebo Harold, nebo Hergot, nebo něco. A ona mu řekne, že se jmenuje Harry a on je už úplně celý zničený, že do prčic. A ona se ptá proč a on říká, že nevím, že jestli dneska jsem viděl, řekne jí to všechno, že jestli by to nemělo něco společného s těma spratkama, s těma kumpánama jejich, tak jdou potom spát, Petunie spěnká dobře a on všechno mu to šrotuje v hlavě. A co se děje mezi tím? Dumbledore útočí. Tak začni dál. No, takže pak tam přijde, že jo, ten Brumbál a McGonagallová se, že jo, promění zpátky, nebo tak mourovatá kočka se promění v McGonagallovou. Jo, Brumbál přijde tím svým zasínačem zasne světla v ulici, aby na ně nebylo vidět. Ten zatmavovač, to je hustá věcička, že to můžeš spolknout Já jsem nevěděla, jestli to jako dokáže spolknout světlo. No ono ho to vlastně uchová, že? No ono to uchová, ale pak když ho vypustíš, tak jde to i do jiných lamp? Nebo jenom do toho, nebo se to vrátí tam? To je zajímavý. Protože jinak to není nic jiného než automatický spínač na všechny lampy. A pak je tam ta kočka, ta stejná mourovatá kočka, a už ji nepotká na tom, kde ji potkal pan Dursley dvakrát, ale potká ji podle mě někde na ulici nebo někde tak. A on se zasměje a řekne, já bych nečekal, že vás tady potkám, profesorko McGonagallová. Já mám nápad, jestli na tomhle bude, já nevím, 10 lajků, tak do příští epizody nám udělám citronovou zmrzlinu a budeme ji tady jíst zároveň, co budeme dělat. My tady máme zmrzlinovač, tak jestli tady na to dáte 10 lajků, tak další epizoda bude, že tady jíme zmrzlinu. A všude je to jinak. Citronová zmrzlina, citronová cukrátka, citronové bonbony. Jestli chvilku, běž to hledat v tom slovenském.
Jdeme se pokusit najít, jak se tomu říká v anglickému a slovenskému Harry Potterovi. Famous for something he wanted to up away from all until he's ready to make it. Professor McGonagall opened her mouth, changed her mind, swallowed and then said, yes, you're right. Oh gosh, but how is the boy getting here, Dumbledore? She eyed the cloak in his belt. Citronový drops. Citronový drops. Slovensky je to citronový drops. Co to znamená? Já nevím. It certainly seems so, said Dumbledore. We have much to be thankful for. Would you care for sherbet lemon? Šerbetový citron. To znamená sorbet citron, ne? Nevím. No sorbet. Jo, to je actually pravda, ty jsi chytrej. Takže v češtině a angličtině je to stejně. A v slovenštině ne? Já začínám přemýšlet o tom, že Češi, když tvrdí o tom, že česká verze Harryho Pottera je podobnější jako anglická než ta slovenská, tak možná mají pravdu. Citronový drops to nevím, co je, ale vyhledejte to a dejte nám vědět do komentářů. Pak se tam bavěj, je to velice depresivní a představ si, že oni tam dělají McGonagallovou, ptej se na ty otázky. Brumbále, je to pravda, že Potterovi umřel? Ano. Pokračuj. Dáš si? Kde je Sirius? A dostávám se dál, sorry. Takže, následovně, tak mluvám, co se děje. No, pak přijede, že Hagrid a... Přijede, spíš jako spadne z nebe. No. Možná byl ta hvězda. On bude vždycky hvězda. To je dobrá úvaha, ale... Jestli chcete, aby jsme... A je pravda, že měl tak silný světlo, že to bylo vidět úplně... Pravda. No, takže... Nechají mu tam vlastně jako dopis pro Dursleyovi, který... My ani nevíme, co se v tom píše. Na dopis se to... Nevejde. No a tady začíná velká, epická Harry Potter... Konec kapitola. Harry Potter série. A taky cesta naše, a hlavně vaše, my jsme jenom průvodci, naším skvělým Harry Potter světem. Takže si kupte jízdenku tím, že dáte odběr. Počkej. Omlouváme se za menší kvalitu, jako, no zároveň, že tady má méně světla, to všechno vyřešíme. To studio se ještě dodělává. Ano, hodně. Ještě se tady dost dodělá. Tohle, co tady nebude, to je jenom dočasný. Bohužel, ale jestli nám na to přispějete, nebo až budeme mít 1000 odběratelů a vydělávat, tak bychom si koupili takový malinký gaučík pro 2. Nebo není to gaučík, je to gauč, ale pro 2. Za 5500 K. Ale co je úplně strašně jednoduchý a budeme vám za to taky moc vděčný, je podepsat smlouvu toho, že jste Potterhead a budete tady spolu s náma dalších 7 let a budete tady řešit úplně všechny krávoviny. Pozor, víc než 7 let, protože budou ještě nečekaná prokletí. No to bude mezi tím, já nevím, možná i méně než 7 let. Podcasty budou vycházet každou 3. neděli, takže ne, jo, v 17:57, protože... Ale taky se může stát, že to bude jo, protože můžou být nečekaná prokletí. Ale to vůbec nevíte, kdy je. A to nemusí být jenom podcasty, třeba to může že být návod na to, jak si vytvořit burákové máslo? Ne, máslový ležák. Co? Jdeme jim poděkovat. Vapko, strašně děkujeme, protože Vapko je youtuber, který ho sleduju už asi 2 roky, tak tenhle taky. Má skoro 500 000 odběratelů a rozhodně si to zaslouží, je skvělej. A Gajdivan dal nám na to komentář, že se těší, pozitivní. Gajdivan, moc děkujeme. Děkujeme. Máš skvělý reakce, viděl jsem nějaký. A Martin Speedix. tady... Myslím, že jsem viděl jedno video. Martin Speedix. Ahoj, jsem tu novej, dávám odběr. Děkujeme. Děkujeme moc. Všechno podpoří Harry Potter a Mudlovské keci, takže strčte odběr. A tady máme video nový začátek a jdeme poděkovat ještě jednomu člověku,
Samozřejmě poděkováváme všem, kteří nám dali odběr a like, ale víme komu poděkovat jenom z těch komentářů. Nesinka za komentář je: ahoj kluci, moc vám držím palce, jste mladí, ale je strašně super, že se snažíte něco tvořit. Edit máte hezký, jednoduchý, držím palce a máte sub. Děkujem. A ta se teda trefila na náš kanál. A tady to video má 321 zhlédnutí, což je taky strašně moc na to, že jsme měli 14 odběratelů. A teď už máme 36, děkujeme. A 17 lajků, což je úplně úžasný. Dávejte lajky a odběry a my už se s váma loučíme. Ahoj. Se nechce, ale musíme